Takže ahoj lidi, vítám vás Kenny u našeho nového videa. Jo, vyhraje v těžký váze, začínáme. Společně s Denim.cz můžete nám dát like nebo odběr. Tak pojď! To malé, to bojí. A teď tak. Je to souboj těžké váze, na život a na smrt. Aha. Tak mě. A teď já. Dobrý. Tak, tohle video je pro vás, takže to ty byl, že jeden půjde k zemi. Budeš na té. Nemůžu, protože tam letí jako pivko. Mám jen 20 kilo. Dělám, že nepůjdeš. Je to žid. To židný mu mlátím v hlavu, ty budeš mát čistý, ho kopuje, jo. Konec videa,